Tohle video vzniklo za pomoci lidí, který vidíš právě teďka na obrazovce. Pokud i ty bys se chtěl přidat k patronům, mrkni na můj Patreon. Jsou tam zajímavý dárky i bonusy. Díky moc. Takže zdravím vás lidičky u dalšího videjka na mém kanále. A ještě než začnem, tak vás poprosil samozřejmě o nějaký odběr, komentář a tak dále, ale co je hlavní, tak přišly nášivky. No, prostě přišly Military Travel nášivky, gumové, PVC, na velcro. Hrozně se mi líbí, jsou fakt hodně povedený, i ta kvalita je fakt hodně v topu. Občas se stane, že jsou nepovedený. Ale v tomhle případě opravdu hodně dobrý. Ale každopádně, proč tohle video? Tak v tomhle videu se budeme bavit o batohu Assaultu od Miltecu, o kterém se tak nějak všeobecně říká, že je to špatný batoh, který toho vydrží málo. A já bych se v tomhle videu chtěl toho batohu trošku zastat, protože mi nepřijde zas tak vůbec špatný za ty peníze, pokud víte, na co ten batoh potřebujete. A o tom bych se chtěl pobavit. A jako první věc, kterou vidím jako největší benefit, tak je to, což se bude hodit těm z vás, který třeba cestujete nebo lítáte letadlem, tak že ten batoh od toho Miltecu, tenhle Assault, tak vlastně rozměrově, jak na šířku, tak na výšku, tak se vlastně úplně přesně vejde do těch limitů, který máte jako příruční zavazadlo do letadla. Takže pokud chcete někam letět na lehko, bez kufru a podobně, chcete jenom s batohem, a zároveň chcete prostě, když už, tak využít tu možnost toho batohu naplno, abyste se vešli, teď to opravdu sedí na centimetr přesně do těch limitů. Minimálně, co jsem lítal s Ryanair do Anglie, tak opravdu tenhle batoh tam sedne úplně přesně. Byl jsem s ním vlastně v té Anglii dvakrát, konkrétně s tím černým jednou, předtím jsem měl ještě v Multicamu jeden, který jsem posílal kamarádovi na Ukrajinu, ale to tady řešit nebudu, protože to by zase tady byly komentáře, no je. Ale vlastně tady ten benefit beru jako v podstatě největší pro ty z vás právě, co plánujete cestovat a sáníte nějaký cestovní batoh vhodný právě takhle do letadla. Nevím, jak jsou na tom vlastně limity těch rozměrů třeba v autobusech nebo jinde, ale do toho letadla je to vlastně úplně nejvíc topový batoh, který můžete mít. Ten batoh stojí nějakých jak jde, ale řeknu 990 Kč. A myslím si, že za ty prachy je opravdu hodně slušný. Protože jako co byste chtěli, jako za tisícovku batoh, to je hodně v pohodě. A k čemu vlastně takovýhle batoh je teda určený, když jsem říkal, když víte, na co ho chcete. Teď ten batoh, já si to položím, tak je podle mě určený převážně k tomu, na nějakou, jak bych to nazval, lehkou turistiku, kdy s tím batohem neplánujete jakoby někde přespávat. Tím myslím, že na ten batoh nebudete dávat spacák, nebudete si brát x litrů vody, nebudete si tam dávat karimatku, těžké věci, hromadu jídla a tak dále. Na to ten batoh bohužel stavěný není. A mohlo by se vám stát, že vám nemusí fakt vydržet takovýhle zacházení, jakoby, když ho budete mít fakt naložený jako opravdu velkou vahou. Tou lehkou turistikou myslím to, když jdete prostě na jeden den, plácnu od rána do večera se někam projít. A nebo s tím, že prostě přespáváte někde na nějaký chatce, na nějakém hotelu a tak podobně. Tak vlastně pokud se budete tahat jako vyloženě nesmysly, a řeknu to takhle, jako pět flašku vody, dáte si tam nějaký jeden, dva energetiáky, nějakou sváču, nějakou mikinu na převlečení, nějaký drobnosti si tam hodíte, peněženku, kraviny, lékárničku, prostě nějaké takové základní věci, tak ten batoh je na to úplně v pohodě. A to samý, tak ten batoh mi přijde naprosto v pohodě, pokud ho budete používat jakožto nějaký EDC batoh. A
tím je myšleno prostě jako batoh do práce. Já jsem ho hrozně řadu let využíval právě do té práce, jakože na správě, na tu svačinu, nějakou bundu jsem si tam dával, že jo, mikinu potom a tak dále. Používal jsem ho i ve třeťáku, tak jsem ho používal vlastně do školy, prostě jakoby školní batoh, protože to jsem těch učebnic už tolik netahal, ale jo, taky vydržel. Jo, jasný, pokud byste to chtěli brát jako školní batoh a opravdu ho narvat jako prostě všema učebnicema, všema sešitama, jo, asi bych viděl lepší, ale jakože pokud třeba taháte u sebe jenom nějaký sešity a nějaký prostě penále a netaháte prostě nějaký bichle, tak je taky úplně v pohodě, úplně mi to stačilo, bylo to super batoh a na ty věci mi vystačilo. Takže, jak říkám, ten batoh prostě si myslím, že má určitě svůj smysl pro lidi, kteří nechtějí platit zbytečně moc peněz, pokud ten batoh budou využívat jenom na ty věci. A v tu chvíli ten batoh je super. Na Airsoft je super v tom případě zase opět ta samá situace, v řeknu době. Na svačinu, dám si tam kuličky, jo, dám si tam plyn, pití a beru to takový, jako takovej ten batoh, abych to netahal prostě po kapsách, že ho prostě mám v autě, hodím ho na záda a od toho auta dojdu na ten respawn nebo někam a tam ten batoh nechám prostě na respawnu a jo, chápeme se, jak to myslím. Nevím, jestli by byl ten batoh úplně vhodný jakoby natahání jako do akce. Tu si umím představit lepší batohy. Nebráním jako se tomu, že by to mohlo být v pohodě, ale už bych třeba v tomhle případě já osobně koukal po jiném batohu. Ale jako určitě ten batoh minimálně takhle jako zase. My, u nás třeba je to naprosto běžný, že se necháváme věci na respawnu a netaháme to sebou. Nehrajeme na takovém velkém prostoru. Jsme blízko toho respawnu většinou, nebo blízko toho místa, kde jsou ty batohy a tak podobně. Takže na ty věci, ten batoh, úplně v pohodě za ty prachy. To je prostě za litr, to je zadarmo v dnešní době, jo? Co si budem povídat. Jako co chcete levnějšího, nějaký rádoby sportovní batoh, nějaký prašivej, jako, nebo co chcete za ty peníze jako lepšího. Prostě za litr ten batoh je super a myslím si právě, že, jak už jsem to tady říkal jednou, pokud ten batoh využijete na jednu z těchto věcí, tak si myslím, že budete naprosto spokojený. Není prostě fakt určený na nějaký tahání těžkých věcí a tak dále a tak dále. Ale to už bych se tady opakoval. No, takže myslím si, že i ten batoh není vůbec špatný. Mimochodem v tomhle černém krypteku, tak už se bohužel ty batohy nevyrábí. Pokud byste náhodou ho chtěli a někde jste na něj narazili ještě skladem, tak určitě do něj běžte, už se vyrábět v krypteku nebudou. A každopádně takový překvapení pro vás, takhle na závěr, já budu spouštět, a nevím vůbec kdy, bude to ještě asi trvat, budu spouštět svůj vlastní e-shop. Bude to primárně tu určený vlastně na merchandise, protože mě nebaví to řešit prostě přes Instagram a tak dále. Je v tom potom bordel, těch lidí píše docela dost, furt něco řeším, posílám, nerad bych na někoho zapomněl. Tady to bude pro mě pohodlnější způsob, takže to bude ofiko na e-shopu. Plus tam právě chci na tom e-shopu sem tam přidávat nějaký věci, který vlastně sám používám, sám vlastním a který mám odzkoušený, jako třeba právě tenhle batoh od toho Miltecu, že jsou v pohodě, zrovna v tom případě pokud vím, na co ho chci. A chtěl bych prostě takovéhle odzkoušené věci tam přidávat. Takže můžete čekat ještě jedno video na tenhle batoh, až mě ty batohy přijdou. Protože teďka jsem bral dva do zásoby na e-shop. Nevím, jestli to nebudu rozšiřovat, ještě tu nabídku o nějaký jiný barvy, ale vzal jsem šedej a kojot, což jsou takový nejvíc univerzální barvy, kor do toho civilu, třeba jak už to je to EDC, na to cestování a tak dále. Třeba to časem rozšířím, ale myslím si, že je to prostě takový fajn přístup za mě, že budu prodávat vlastně jenom takové nějaký odzkoušený věci, buď který sám takhle vlastním, nebo u kterých prostě je jasný, že jsou v pohodě, že na tom není co zkazit. A právě tyhle batohy tam budou za těch 990 korun.
koukal jsem, že jinde jsou o něco dráž. Já se na tom nechci úplně vydělávat, ale spíš takový to, že když se tam někdo bude objednávat tu nášivku, nebo nějaký ten zapalovač, nebo třeba tričko v budoucnu a tak dále, tak si tam rovnou může takhle dokoupit nějakou věc, která by se mu mohla i hodit na nějaký ten airsoft, nebo takhle na to cestování do lesa a tak dále. Ale to bude video o tom zvlášť, to je jenom pro vás ty, který jste to dokoukali až sem, tak sválně napište, kdo dokoukal to video až sem, že o tom e-shopu už víte, protože nikde jinde to zatím zveřejňovat úplně nebudu. A Bůh ví, kdy to bude. Takže zatím na tom makám a já tam ještě hodně práce. To je všechno, takže vám děkuju. A sválně napište ještě, co si o tom batohu myslíte, co na něj říkáte, jak se vám líbí. Jestli by se vám jakoby ten batoh líbil na ty věci, které jsem vyjmenoval, nebo s ním máte nějaké lepší nebo horší zkušenosti, dejte vědět. A děkuju vám za všechno a u dalšího videa. Tschüss.